Takže pěkné odpoledne. Já budu mluvit asi chvíli s mikrofonem a chvíli bez mikrofonu, protože se budu chvílemi snažit ovládat virtuální místnost. Jmenuji se tedy Jana Čepičková a videokonferencím se věnuji již 9 let, což je možná poměrně dlouhá doba. Na ten úvodní slide jsem si záměrně napsala webkonference a ne videokonference. A je to proto, že my při těch videokonferencích to video často vypínáme. A z důvodu, abychom šetřili připojení a měli co nejrychlejší a nejrychlejší internetové spojení a nejkratší časové prodlevy. A co bych vám chtěla dneska říct? Chtěla bych vám ukázat, jaký software používáme pro naše konference. Dále bych vám chtěla říct, k čemu všemu se tyto konference dají využít a podělit se s vámi o některé zkušenosti, které jsem za těch 9 let nazbírala ze studenty, které vyučuji na Západočeské univerzitě a nejen s nimi. Jedná se tedy především o studenty technických oborů a konkrétně studenty fakulty strojní, kteří studují angličtinu, samozřejmě odbornou. A co si pod tím představíme? Videokonference nebo webkonference? Tak někdo si možná představí takovouhle věc. A já si možná představím něco takového a řada mých studentů si může představit vstup osoby ze zahraničí prostřednictvím třeba Skypeu nebo nějakého jiného softwaru. Ale když řeknu studentům, budeme třeba telefonovat nebo zkusíme si videokonferenci, webkonferenci, tak většina z nich se cítí takhle, jako máte tady na tom obrázku za mnou. Já bych se chtěla zeptat, jestli někdo z vás, kdo jste tady, jste byli někdy přítomni nebo účastnili jste se videokonference. Paráda. A měli jste jenom videokonferenci, anebo se jednalo o celý software, nějakou aplikaci, používali jste jenom video, nebo jste používali nějaké další? Jenom v Hangoutu, ano, Google Hangouts, výborně. Takže máme tady někoho, kdo případně pomůže. Tak, k čemu všemu využíváme, nebo co všechno děláme v softwaru, který vám za chvíli ukážu. Samozřejmě sdílíme obraz, sdílíme zvuk a můžeme sdílet obrazovky počítačů, které zrovna jsou připojeny k té videokonferenci. A je tam samozřejmě text chat a můžeme spolu tvořit poznámky. A v softwaru, který ukážu, lze dát studenty do skupin a studenti mohou tedy pracovat v malých skupinách, dělat na nějakém úkolu, ke kterému potom zase společně se můžeme všichni vrátit a může docházet k hlasování nebo k testování studentů. A já bych teď jenom vám ten software ukázala, takže kdo byste chtěli, můžete se zkusit připojit a podívat se, jak to vypadá uvnitř. Tam chvíli nechám tedy ten kvárkový kód a až si ho načtete, tak se prosím připojte přes připojení pro hosta. Ukáže se vám to v seznamu jako první. A tam stačí, když napíšete vaše klidně křestní jméno. Tak, podařilo se vám? Tak ještě načítáte. Vstup pro návštěvníky, ano. Kliknout na vstup pro návštěvníky. Tak, nikdo není ještě připojen? Tak, nevadí. Já tedy teďkon, pokud se to někomu povedlo, tak já vás tam za chvíličku uvidím. Pokud ne, tak se na to podíváme tedy přes
obrazovku mého počítače. Takže takhle vypadá videokonferenční nebo webkonferenční software, které mohou používat univerzity v České republice. A je to systém, který je dostupný přes CESNET a využívá se pro řadu věcí. Já jsem samozřejmě hovořila o tom, že je možné zapnout video, tedy účastnit se této například konference nebo webináře s prostřednictvím videa. Můžete si ale nechat puštěný pouze zvuk, ale co je asi nejdůležitější a co není možné dělat ve všech softwarech, je, že můžete sdílet určité dokumenty. Já jsem si tady pro vás připravila jenom ukázku toho, co můžeme sdílet. Nahrála jsem tady prezentaci, kterou jsme používali k výuce. Vrátím se na začátek. Tak, teď jsem úplně na začátku, takže vidíte, že prezentace se chová stejně, jako byste ji měli na počítači. Já jsem připojená dvakrát a pokud se mi to podaří, tak vám potom později ukážu, co je možné dělat. Do prezentace lze kreslit a samozřejmě ty konference jdou nahrávat. Takže všechno, co byste studentům vysvětlovali, můžete poté zveřejnit offline na webových stránkách. A stejným způsobem můžeme sdílet videonahrávky, stejně tak audionahrávky. A můžeme se studenty ve skupinách společně tvořit na whiteboardu, kde tedy zase studenti mohou něco navrhovat, hovoříme o studentech technických oborů, takže jednoduché zadání, pokud by se někomu podařilo připojit, můžete si spolu pokusit nakreslit třeba domeček. Uvidíte, jak to půjde. A v neposlední řadě můžeme sdílet plochu počítače. A vy teď tady vidíte rozhraní, které vidím já. Vypadalo by to, pokud byste byli připojeni takhle. Tady v tom malém rámečku vidím, co by viděl můj student někde na druhém konci. A já bych mu samozřejmě tady ukazovala na webu, co má dělat a co si má případně otevřít. Tak, já se teď vrátím tady na chvíli zpátky. Ukončím to sdílení. Možná si teď řeknete, že to je hezké, ale k čemu to mohu využít se studenty a při výuce. Určitě většina z vás se setkala s pojmem webinář, který v poslední době začíná být velmi populární. A webináře zpravidla probíhají v takovýchto virtuálních místnostech. Do webináře se připojujete pomocí odkazu. Já jsem si tu připravila jeden webinář, který probíhá v rámci jednoho našeho projektu. Jenom vám ukážu, jak to vypadá tedy v akci, taková konference a webinář. Jen se mi to připojí. Jedná se o nahrávku. Takže tady vidíte moderátorku a mluvčího. Na té velké obrazovce běží prezentace. Tady máme text chat, do kterého ti účastníci píší tedy dotazy, anebo se navzájem zdraví, jak je vidět z toho text chatu, který zrovna tam běží. A tady potom dole je seznam účastníků toho webináře. Takže to teď zavřela. A vrátím se zpět. Další taková věc, pro kterou jsme i využívali webkonferenci se studenty, je samozřejmě jednání. Ti z vás, kteří se účastní mezinárodních projektů, tak možná si všimli, že před nějakými
9-8 lety se výjíždělo na setkání s tím projektovým týmem jednou za 3 měsíce. A nám bude teď končit projekt, ze kterým jsme nevýjížděli de facto pouze pokud bylo třeba sepsat nějakou zprávu, a scházeli jsme se každých 14 dní, tedy na jednání, které bylo vedeno prostřednictvím místnosti, kterou jste právě viděli. Je to poměrně běžná věc pro lidi, kteří pracují v mezinárodních firmách, setkávají se s tím častěji a častěji. Takže i proto se domnívám, že pro naše studenty je to jedna z dovedností, ze které se mohou setkat ve své praxi. Já osobně používám tento software pro výuku studentů kombinované formy studia. Máme tedy hodiny vyučovací anebo konzultace, takže mají tam nahranou prezentaci, pouštíme si všechny nahrávky, jako bychom dělali ve třídě, jako kdyby jsme byli spolu. Využívali jsme software pro virtuální týmy a práce 3 škol, kterou vám za chvíli ukážu. A pak vám ještě ukážu, jak je možné využít tedy něčeho pro nácvik obchodních telefonátů. Tak, teď bych přešla k těm virtuálním týmům. Zkušenosti ze studenty. Zkoušeli jsme spojit 3 školy, jednalo se o školy různého typu. Byla to střední škola z Holandska, vyšší odborná škola z Německa a studenti technického oboru. A zkoušeli jsme, co oni udělají, jak nám budou reagovat, a když jim řekneme, že mají spolupracovat v této virtuální třídě. A měli jsme celkem 3 takové meetingy, které se vyvíjely následujícím způsobem. Při tom prvním jednání se studenti měli navzájem představovat a dopadlo to tak, že nám téměř zbořili tu virtuální třídu. V té virtuální třídě každý účastník má nastavené funkce a ten, který je prezentérem, prakticky může ovládat tu virtuální třídu téměř plnohodnotně. Vypadá to potom tak, že všichni na všechno klikají, ty okýnka, které jste viděli, se zavírají, otvírají, některá úplně zmizí. A často se může stát, že tedy ten, kdo je moderátorem a hostuje to setkání, tak najednou neví vlastně, kde to je a musí to třeba celé resetovat. A na základě této zkušenosti jsme už při druhém meetingu, kdy jsme potřebovali, aby studenti pracovali ve skupinách, se rozhodli studentům odebrat všechna práva. To znamená, že všechny ty krásné věci, které jsem vám ukazovala na začátku, jsme vypnuli. A začali jsme postupovat velmi klasickou metodou, a to takovou, že studenti se museli hlásit, jako ve třídě. Tím jsme tedy docílili značné disciplinovanosti studentů. A při tom třetím meetingu, kdy studenti už pracovali ve skupinách a navrhovali si loga svých firem, sdíleli prezentace, jsme si tedy už mohli dovolit to, že každá skupina měla svého moderátora, který to jednání vedl, a studenti byli schopni společně nějakou tu práci vytvořit. Tady vidíte prezentace, které potom tedy nahrávali a sdíleli si je online, komentovali si své poznatky. Tohle to jsou samozřejmě věci, které mají smysl, pokud vy se s těmi studenty nemůžete setkat osobně, anebo se s nimi stýkáte velmi málo. Takže tohle, co jsem teď zmiňovala, byla práce studentů ze 3 evropských států. Zkoušíme také pomocí Skype, který je dostupnější možná, když se zamyslím nad tím, co by bylo vhodné třeba pro střední školy nebo pro základní školy, tak bych řekla, použijte Skype pro nácvik obchodního telefonátu. Samozřejmě potom je důležité, aby studenti byli spolehliví, opravdu to udělali, ale rozhodně to pro ně bude přínosné. A ještě se tady vrátím tedy na konec. A pokud nemáte nějakého zahraničního partnera, tak se domnívám, že určitě
pro nácvik těch dovedností, které potom budou pro studenty důležité i pro ty videokonference, stačí požádat studenty, aby si vzali mobilní telefon, polovina jich odešla ze třídy a zkusili prostě jenom telefonovat. Jestli jste tu jazykáři, zkuste to a uvidíte, co vám potom studenti na to řeknou. Jestli to bylo jednoduché nebo ne. Závěrem bych vám chtěla ukázat a trošičku přeložit, tak teď se mi to zaseklo. A co na to studenti? Takže studenti, kteří se s námi účastnili mezinárodních projektů a měli možnost komunikovat s někým v reálném čase ze zahraničí, se tedy shodují, že se báli. To byl ten můj obrázek na začátku, že se opravdu báli. Většinou mi řeknou, že se báli proto, že věděli, že budou mluvit s někým přes počítač a že ho vůbec neuvidí. Já se přiznám, že mě to v současné době ještě pořád trošičku udivuje, že student řekne, ne, já telefonovat nebudu prostě mluvit s tím počítačem, ale je to tak. I všichni studenti, kteří dokázali překonat svůj strach, tak nakonec tedy řekli, že to byla velmi dobrá zkušenost a že jim pomohlo to překonání toho strachu i ve zdokonalení tedy jazyka. Další zajímavou zkušenost, kterou studenti udělali, bylo to, že například je důležité uvědomit si časová pásma anebo jenom se domluvit na správném čase trvání a té videokonference. Stávalo se nám, že bylo nemožné domluvit si videohovor nebo Skype hovor s někým ze Španělska. A studenti čekali, pak mi řekli, my jsme čekali hodinu, nikdo nepřišel. Povídali jsme si o tom, proč nikdo nepřišel a nakonec jsme zjistili, že to bylo proto, že zapomněli, že na druhém konci Španělska byl časový posun 1 hodina. Ale studenti při té domluvě se zapomněli dohodnout, jestli jsou to 3 hodiny španělského času anebo 3 hodiny v České republice. Takže často tedy k těm jednáním o tom, kdy proběhne ten telefonát, jak tomu říkám, nebo ten videohovor, docházelo několikrát. Co na to říkají učitelé? Učitelé, se kterými jsme to zkoušeli, tak se shodnou na tom, že je poměrně náročné připravit program tak, aby se ho mohlo účastnit několik škol najednou. A hlavně, aby ta práce těch studentů, která probíhá vlastně v reálném čase, měla nějaký smysl. Pokud se to podaří, a já můžu říct, že nám se to podařilo, tak ti studenti jsou opravdu nadšeni. A řada z nich ani v té virtuální třídě ze začátku nechce mluvit, málo kdo chce mluvit na mikrofon, málo kdo tedy si rád povídá s počítačem, protože to je ten pocit, který máte, když začínáte s videokonferencemi, že si povídáte s počítačem. A taková věc, kterou vám všichni automaticky sdělí do textchatu, je nefunguje mi mikrofon. Takže když vám někdo napíše nefunguje mi mikrofon, tak to taky znamená, já s váma nebudu mluvit. Ale někdy se stane za půl hodiny, že najednou ten člověk promluví a napíše, už je to dobrý. Jo, takže zase to znamená, já už se teda nebojím a ono to nekouše a já s vámi budu hovořit. Tak. Závěrem bych asi jenom možná shrnula to, že videokonferenční dovednost je dvojího typu. Jedna věc je naučit se být účastníkem té videokonference a myslím tím tedy té videokonference, při které sdílíme prezentace, sdílíme různé obrazovky, můžeme tam tedy vyučovat nebo někoho vést. A druhá věc je naučit se být moderátorem té videokonference. Moderátor toho musí zvládat trošku více, musí jednak umět ovládat tu místnost, musí umět zároveň číst textchat a zároveň se tedy věnovat všem těm účastníkům, aby mu tam někde nedělali nějakou neplechu. Musí si všimnout toho, že v textchatu by třeba mohla probíhat nějaká neformální konverzace,
což se také může stát ze začátku a musí umět včas zastavit. Takže to jsou takové dovednosti toho vyučujícího. Určitě bych všem doporučila, aspoň těm, kteří mají buď k tomu podmínky, mají nějakého mezinárodního partnera, anebo všem kolegům z vysoké školy, aby se nějakým způsobem snažili zapojit videokonference nebo webkonference do výuky, buď již prostřednictvím těch webinářů, kdy je možné pozvat do výuky někoho zajímavého ze zahraničí, nebo výukou zapojit studenty kombinovaného studia, stýkat se s nimi častěji, anebo vůbec každou jinou spoluprácí se zahraničními partnery a potom tedy docílit toho, aby ti studenti, kteří na začátku řeknou ne, já nebudu mluvit s tím počítačem a budou vypadat jako ten pán v tom zeleném saku, tak aby na konci semestru řekli ano, já to zvládnu a to, že se s tím člověkem nevidím, není pro mě žádný problém. Děkuji vám za pozornost.